to the other side on your Feel Good Friday show. How you doing? Oh, it's finally the weekend. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Jeďte rovně. Thank you.
For more information about this month's event, find us on Twitter at TFM Street or head to truckers.fm. Truckers FM Travel.
Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Seďte vpravo. Odbočte vpravo. Jeďte rovně. Držte se vlevo a potom pokračujte rovně. Jeďte rovně. Držte se vlevo a potom pokračujte rovně. Jeďte rovně. Jeďte se vlevo a potom pokračujte rovně. Jeďte rovně. Good Friday show.
Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Seďte vpravo. Odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Seďte vpravo. Bringing the feel good. This is Truckers FM.
se vpravo a potom se jděte vpravo. Potom se jděte vpravo. Sjeďte vpravo. Držte se vpravo a potom se jděte vpravo. Sjeďte vpravo. Na kruhovém objezdu použijte první výjezd. Teď sjeďte.